Novoříšský kulturní spolek letos se chystá pro občany zajímavý projekt, kterým je chce vytáhnout z domácností, od počítačů a od televizí. Co všechno tenhle ten projekt bude obsahovat? Tak především bude obsahovat to, že chceme oživit celé živé náměstí a chceme vytáhnout lidi, jak jste už říkal, vlastně od těch obrazovek, od těch jejich domovů, aby se vlastně zapojili aktivně do těch našich akcí. Například do oživených jarmarků, do vlastně sousedských pikniků, do živé hudby, živých dílen, výstav. A to se všechno bude konat na našem náměstí Novoříšském.